Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total Warhammer 2. A z našeho Let's Play za Skaveny. Ano, ano. Ušáci, elfáci se rozhodli tady vylodit a útočit na naše krásná města. To se jim nesmí dovolit. Ne. A proto Thrin se vydá se svou armádou klanových krys k sotekovým jeskyním a dále pak ke zlaté chrámové uličce. Aby tomuto činu ohavnému činu zabránil. Tak. Naše... Ano, Most Master of Masters. Srik zná své místo. Kolik má? No, 7 z 10. Most Master of Masters. Tenhle se bude hodit, pustíč. Ano, ano, jste stateční. Přemýšlíme, jestli by se to dalo jakoby pospojovat tak, aby, protože kolo tady zůstaneme, než se doplní všechny, tak jestli by to šlo nějak doplnit, aby... Ujme, z kolik jich je, 135, takže to nějakých, kolik 25. Ale to by šlo, když taky vyhodíme, prostě si s tím nebudeme dělat vůbec hlavu. Škoda, že tady nejde jako pospojovat, nejde pospojovat všechno a jak to jde, on. To by mohlo tady být třeba, hele, tohle 9, ten má nejmíň, 11, tak, jo, vidíte, to vám to šlo, vidíte, že to jde, ne, že to nejde, ono to půjde. Tak. Super, tyhle necháme bejt, naverbujeme dva další, můžeme klanový krysy už. Dobře, ano. Jsou dražší teda, ale budíš. Budou takový. A ještě naverbujeme teda dva ty. Dva, aby se neřeklo. To jsou takový velitelský jednotky, kterým budou ostatní krys, kterým bude ostatní havit závidět. Tak, rozdáme nějaký bodíky zase, máme, to je krása, náklady na verbování jednotek minus 3%, a předpokládám, že tady už příliš mnoho jednotek verbovat nebudu, i když zase na druhou stranu budu ty lepší, že jo, to není špatný, ale to teďka asi můžeme nechat možná být, já nevím, úplně, já bych chtěl vylepšit armádu hodně. Bonus začlení toho pro krysí zlobry je fajn. Takhle, my budeme bojovat proti ještěrům. Co byl zásadní proti ještěrům? Proti ještěrům... Ty lítající šmejdi mě štvali. Střelecké jednotky. To je rychlost a zkrácení doby nabíjení pro noční běžce. To je docela dobrý. A síla zbraní, útok zblízka pro noční běžce. To jsou pro běžce smrti, aha, to není pro noční běžce, sakra. Ale fakt, že morové mnichy a bouřnou havěť máme a že obě ty jednotky stály víceméně za prv v boji. To musím podotknout. No a vylepšíme ještě noční běžce. Myší koumák. To teďka ti dávat nebudeme, to taky nebudeme dávat. Tebe vylepšovat střelivo pro hrdinovou armádu přímo. Dáme střelivo pro armádu, vylepšíme střelecké jednotky. Tak, tohle tady necháme, Thrin je na cestě, můžeme někde něco stavět, tady můžeme stavět, ale to jsou jenom ty nový veřejný pořádek plus 9, plus 6, takže plus 3, 4 500, to je docela drahý. Otvor, jo, ten je ve stejné provincii, dobrý. Bude docela blbý ten Thrin, no, uvidíme, jak se to vyvrbí technologii. Tak, to bude docela důležitý, rychlost doplňování jednotek, fajn, co to je, jo, to nám odemkne něco novýho, útok zblízka pro klanový krysy, bonus začlení útok pro klanový krysy, to by se hodilo. Náklady na udržování pro noční běžce, náklady na vyrobování, to se teďka úplně ne to, tohle, to se bude hodit pak, ale teď se bude hodit tohle. Co je tohle? Jo, můžeme v provincii. Minus 35, auč. Zlatá chrámová ulička.
co ti tam vybereme? Generované potraviny. Veřejný pořádek plus 2. A teďka se bude hodit. A za 1600 vylepšíme. No. To možná bude zbytečný. Ale on může? Může se pohybovat. Trillian. Nemůže nás porazit. Nemůže porazit tu posádku. Blbost s tímhle s tím. Postavíme to. Tak, konec. Ani Sreeka už nedokáže blokovat, to je paráda. On útočí takhle na nás, OK. Takže bychom si ho... Oh. To jsou takový blbci. Jo, počkej, ne, Zlatan mě vyhlásil válku, aha. To jsou takový blbci. Já jsem myslel, že zase klan tvůrců vyhlašuje někomu válku. Dobře, OK. Se dá dělat? Co se dá dělat? To byla to otázka času. Tak. Přesunout se? Je tam... Nestihneme dojít. To úplně není dobrý nápad. Jako podzemní chodbou to vezmeme s krátkou tudy má, to jo, ale bude trošku bolet. Juhatek má jakou posádku? Velice slabou. Já potřebuji aspoň v jednom z těch měst pitomých zlepšit veřejný pořádek. Což bude asi tady. Takže takhle a jak jsme na tom teda s tou diplomací? Máme se spojovat teďka? Co mi to přinese? On už může verbovat bouřnou havěť, nebo kde vzal tyhle dvakrát bouřnou havěť? Nemá tyhle tady nic. Já si myslím, že to ještě asi necháme bejt. Diplomaci se Skaveny, šlechtic, to mi nepomůže ten obřad. Dobrý. No, co tady? Přesunout se s vidinou ztráty Teotiqui, protože jakmile se přesuneme, tak oni zautočej. Nebo okamžitě zautočit. Okamžitě zautočíme, tohle mi přestává lehce bavit. A zautočíme automaticky rozhodné vítězství. Nikoho jsme skoro nezajali. Jo, 0%. Je blbé. Skáme potraviny. Paráda, paráda, paráda. Len co lodičku chci, ale no, je problém, že tahle armáda na nás vlítne asi brzy. Zpátky do Teotiqui. Tak. Kvík má další bod. Kvík je fakt teda jako ten sbírá zkušenosti. Střelivo. Nakažlivý. Nákaza v oblasti diktátorský. Dáme příjmy z vykrádání sídel. Peníze nám docházejí lehce. Jasně, obřady tedy nic, co... Jo, tebe jsem ještě nepohyboval, s tebou jsem se nepohyboval, tebe pošleme sem dopředu, protože pak zautočí na tohle sídlo. Tady verbuje armádu, jakou tady má obranu? Slabou, příští kolo bude docela rozhodující v tomhle. Tak, jdeme na to, jdeme dál. Úspěch! Ukrást technologie, sakra. To by mě zajímalo, jak mu pomůže plus útok zblízka pro klanový krysy. Nevím, jak to funguje teda tady, ty technologie. Věřilo rozvoj našeho města.
Co? To mělo být postavený, nemělo to být... Jo, jako hradby možná naboural, nebo ty jsou nabouraný už asi. Ta armáda se do útoku nevydala, ale to vůbec nevadí. My... přesuneme se do podzemního postavení a pak se přesuneme sem. Tak, tohle sídlo potřebujeme zabrat tak jako tak, protože tady se nachází zdroje chaotitu. A on tam nedojde, my ho přepneme na to, na pochodový. Tak, a přepneme tě. Tak. Je tam, mají tam hradby? Nemají hradby. Může tam... Může, ale já si ho nechám na zlatou veš, protože on má hradby. Strategická pozice? Co to dává? Má zvláštní význam. Řeči z legendárních budov. Já si to nechám na ten, na tu zlatou věž. A to je taky malý sídlo vlastně. Ah. To je všechno jedna provincie. To je, jo, jo, vlastně jo, to je jedna provincie. Dobrý, máme to takhle bejt. Možná rovnou zautočíme, když tam nejsou hradby. Nebo ne, možná určitě. Jasně. Všechno automaticky. Lipiho špinavá banda má ztráty. Naši otroci. To je docela dobrý tohle, to se mi líbí. Máme tu druhou armádu těch otroků. To je docela účinný. A, 119 kamenožrutí a beze ztráty, jo. Co tady měl tyhle skinky? Skinští chameleoni. My jako řekni, jak udělali 119 těch. 437. Ten udělal. To jsem ještě neviděl, takový číslo. Ty bláho. Vykrás to obsadit. Ano, ano, další vítězství. Posuňte se lehce. Tak, děkuji. Ať má duše je v klidu. Další body schopnosti pro myšího koumáka. Vylepšíme mu kouzla, o tom není pochyb teďka. Tak, další body pro... Srika, Srikovi dáme útok zblízka pro klanové krysy. Nemáš něco pro otroky? Není nic pro otroky, co? Je škoda. Dáme mu cestovalý, potřebuje doplňovat rychle, rychle se přesunovat. Tak, jo, tebe přesuneme taky k nám. Tak. Já myslím, že teďka docela dobrý, že... Ta bitva, ta hlavní, ta obrovská bitva v těch minulých dílech, to byl takový zlom, těžkej, velký. A teď už by se nám mohlo snad dařit. On tady má ještě dvě sídla, když zničíme, tak by to mělo být všechno naše. Přemýšlím, jestli se už spojit v konfederaci s tím naším, s tím klanem tvůrců. Protože bude znamenat minus nějaký bodíky. Já počkám do příštího kola, až to postaví asi. Uvidíme. Uvidíme, jak a co bude stavět. Tak. Co tady? Tady bude chtít veřejný pořádek určitě postavit. Tady je to blbý. Tady příští kolo by to snad mělo být lepší. Tady se to zlepšuje. To je paráda. My se můžeme přesunout semhle s Thrinem a my jsme doplnění. My jsme doplnění, tady to stačí a to znamená, že útočíme na zlatou věž. Automatické, výborně, výborně rozhodné vítězství. Kolik jídla? To je hlavní, 8 jídla, krása. Vykrás obsadit, díky. Já mám tolik jídla, že jsem to možná mohl to, že jsem to možná mohl upgradeovat. Uvidíme. O, super. Super. To je krása. To je prostě krása. My asi pospojujeme všechny jednotky tady zase. Quick má zase bod.
Ty, Kvík nám levluje, násilný zestup moci, veřejný pořádek, šance, úspěch. Ještě budeme lepší. Co tady dál, něco zajímavého. Kořistník. Třeba prachy. Peníze, všechny peníze, zlatáčky. Velení, útok zblízka, to je super velení. Děla varpového blesku, smečky. Asi teďka podpoříme ještě naposled páteř naší armády, tak. Dobře. Tak, tady... Já to všechny na provincii, zase sakra tohle. Nevadí. Určitě tady uděláme posádku teda, ale až příště, až tady bude... Přebytek, který tady jen tak nebude, takže budeme potřebovat tohle sto. Tak. Můžeme tady stavět aspoň teda otroky, co tady můžeme stavět? Můžeme tady stavět scavenge. Jenom tyhle sty obyčejný, no nevadí. Zatím to necháme takhle, nebudeme to úplně hrotit s tím spojováním, máme čas ještě. Příští kolo, já myslím, že teďka ještě, co, jo, toho agenta, dobrý, toho necháme asi tam, kde je. To s tím nemusíme nějak hejbat a konec kola, super. Poslední sídlo a mírová smlouva, to víš, že ne. Tak. Vidíme, kolik tam má jednotek, že bych poslal jenom Kvíkovu armádu. A tady budu potřebovat 3 armády, podle mě, na Zlatlan. Ale jsou elfáci, tady jsou trpajzlici. Dobrý, tady máme tohle, tady máme přístav. A je sice fajn, co se příjmu týče růst, no růst tam nějaký je, dobrý. To doupě by bylo asi lepší. Tak, my se v rychlosti přesuneme semhle, hlavně teda tebe přepneme už na tohle, abys nebyl v bitvě furt unavený. Co ten chrám Lebek? To je velké sídlo. Hradby nemá. Já toho inženýra snad nevyužiju zatím. Začínám přemýšlet o konfederaci. Tady jsme v plusu, co se pořádku týče. To je paráda, tady jsme taky v plusu, to je krása. Tak, máme peníze, můžeme si něco dovolit vylepšovat. Můžeme si rozhodně dovolit vylepšovat. Miltaví běžci jsou s jedem, aha. Můžeme si dovolit něco postavit a tím něčím by mohlo být i... To jsem říkal, že můžeme postavit v malém sídle, no jenže tady žádný malý sídlo takový nemáme volný, maximálně jsou takové jeskyně pak. Ty jsou ale taky plný už. To je blbé. Počkej, něco tady můžeme zbourat přece. My můžeme něco zbourat přece. Můžeme zbourat... chovnou jámu. Pak. Brzy. Určitě. Co je tohle? To je dobrý. To mě nevadí. Tohle budeme moc zbourat, jakmile přestaneme být v jakmile dáme konfederaci, protože to nebudeme potřebovat. Nemáme s kým obchodovat už stejně. No dobře, tak to někde postavíme. To postavíme v otvoru hubených. Tady tohle sto. OK. Přemýšlím, jestli tady spíš teda nepostavit tajné úzké cesty. Jo, abychom zajistili nějakou posádku tomuhle sídlu. Teďka je to fakt... Takové chabé.
A přemýšlím, jestli nenavrbujeme hrdinu. Nějakého zabijáka. Toxera. Nebo... Nějakého agenta by to chtělo určitě. Tak. Prvé budovy. Já chci kolo z houby. Dělo varpového blesku a katapulty by mohlo být dobrý. Jdeme do tohohle. Tak. A můžeme něco ještě úplně tady vylepšovat. Tady můžeme vylepšovat asi tohle za 2000. Je to jako k něčemu. Ale jo, můžeme tam verbovat aspoň. Dobrý. Tak. Thrine, ty už možná můžeš jít do normálního. Ne, tady je to strašně pomalý ten pohyb. OK, takže... Přebroď se. No, spíš přebroď. Podbroď možná. A s tebou nic dělat nebudu. Jdeme dále. Úspěch. Co provedl? Zranit. On zranil myšího koubáka. Tyš, mejde. Začíná štvát, parchant. Musíme rychle dobít chrám Lebek. Rychle, dobít, zabít, všechny ještěrky zabít. Upéct, sežrat. Jak ho zranil? On ho nezranil, on ho zabil. Nasazení mučitele, super. Příjmy z nájezdu, příjmy z plenění sídel, super. Musíme počkat kolo ještě. Nás neohrozí parchant. To nás parchant neohrozí, tohle nás ohrožuje teda více. Tohle nás ohrožuje také více. Oh boy. Zpět, pánové, musíme zpět, plus jedna, na pořádek si musím dávat pozor, ten je tady fakt špatnej. Mimochodem, co tady mám nastavený za generované potraviny, plus dva, počkej, jak to, že jsem v minus šesti? Náklady na udržování, jo, to jsou ty sídla, co? Ty kráso, to je hrozný, čím víc má člověk sídel, tím... Já myslím, že asi už přestanu s těma sídlama, možná. Že bychom zabrali ještě chrám Lebek a to je všechno? Jo, uděláme to takhle. Jo, on tam má hradby. Parchán, to nebyli vidět. Ale nevadí, jsme akorát tady, tak ho využijeme. Super. Tak, technologie. Všechno jsem šance, že nejdeš kouzelný předmět, příjmy splnění sídel, to je paráda, ale to nestíneme. Zbroj pro klanové krysy, to je paráda. Náklady na udržování pro noční běžce. Jo, ale tohle je doplňování. No tak a, to je docela dobré. Jaký základ asi mít? Co je tady? Růst, náklady na verbování. Zbroj, podpoříme v boji. Zase. Ušáci mě tady štvou. Tahle armáda nebude zase tak asi hrozná, ale ta druhá, ta vypadá docela hůře. Ta mě asi bude trápit. Takže, jo, ta se tady vyloďuje. Ale vzhledem tomu, že, shit, tyranocký vůz, co to je? My tady máme nákazů hodně silnou už. My podpoříme klan tvůrců svou armádou. Jasně, tebe víme. My zautočíme na tohle. Vyvolat zemětřesení. Tato akce vede ke smrti černokněžníka, takže je to tak, jak jsem to myslel.
Výborně, zbouráme hradby, tím pádem nemusíme obléhat. Proč já se nemůžu hejbat? Jo. Ok, úkol úspěšně splněn, prověřenský čin, mise byla úspěšně splněná, ty vole, máme peněz. Máme rituál, sakrejš. Ano, chaotické vení provést rituál dřív než elfí stvůry, dáme se do toho. Zabit při výkonu služby, jasně, nová mise, rituál, jasně, provedeme, ale až... Ne, kam mě přesouváš, nepřesouvej mě, ale až potom. Ty armády trpaslíků mě docela děsí, teda upřímně, jo. Bude docela bolet. Když teďka tak čtu toho zabíječi démonů, kde je velká bitva Tankolovi armády proti trpaslíkům, a to nebyli úplně ještě jako trpaslíci, jako nějací velcí válečníci, ale tak byli tam dva zabíječi, no, byl tam Gotrek se Snorim, tam zabili půlku drápu, tak to bylo docela zajímavý. Jo. Sriku, podpoř Kvíka a... Kvík zautočí. Máme Kvíka? Máme Kvíka, dobrý, tak... Proč je to takhle? Počkej, to se mi nechce líbit. Jak to, že je to takhle jako negativně? Nemá zase tak obrovskou armádu. To je zajímavé, no, dáme to automaticky a uvidíme. Těsná porážka. No, tak, to jako úplně nevím. To si načteme, protože to mi přijde nějaký... Nějaké pofidérní, takže si to načteme, ale tohle to znamená, že konec dílu dnešního. Elfové útočí, ještěři se brání z posledních sil, docela urputně teda evidentně. A snad nezautočí tyhle ještěři, protože ten má zase plnou armádu, to by nebylo teda vůbec hezký. Já vám ale pro... A máme mimochodem rituál, v rámci ukončení toho buď učit rozhodnutí, nebo toto oznámení. Já myslím, že mi to... Rituál výjdu k dispozici, co to znamená? Zahájit rituál. To bude docela bolet, myslím, že je zapotřebí služit. To bude bolet, zatím to necháme bejt. Já vám pro dnešek ale děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali toto video, tenhle díl, tuhle epizodu z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skavery. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.